co si nezabiješ, tak to nemáš. Příklad, byli jsme v Čadu, to jsem byl ještě mladý, trefili jsme třeba na osady, kde bílého třeba neviděli. No, bundele, bundele. No a tak jsme jezdili a teďkom, hej, co bude dnes koubit, že ty rácie, ty kádečka, to už potom nic nešlo. A říkají, chytneme si nějakou gazelu. Pa, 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 já vidím tam, sežal, jo, kde tam? Teď stříleli jsme všude, všechny, tam nebylo žádný limit, gož limitu. Teď jsme přijeli do další vesnice, jsme jakoby pokračovali, chytili jsme jednu, že jo, zastřelili jsme, ulovili jsme. A teď jsme přišli a ten šamán říká, tyjo, co se dělo? A říká, kde? Nevíme, co se tady dělo. Tady něco zašlo pískat, nad hlavama nám. A my říkali, tak to byly asi nějaké hromy blesky, nebo co, a my ty naše kulky, že to mi lítalo nad hlavou a tohle, tak to jako je ty zážitky, no. Moc hezké zážitky takové, možná pro ty šamany o něco horší.